Tak vás zdravím dalšího videa. Dneska tady máme zase nůž a tuhle obrovskou krabici hry Tainted Grail, Pát Avalonu. Je to dotisk od Alby, který mi ho poslali. Je to těžká velká krabice. Tu hru asi dost lidí už zná. Je to kampaňová hra, karetní, dá se říct karetní. RPGčko, Emily Trashový, ale kostky tam prej nejsou. A my se podíváme, co je v té krabici, já vůbec nevím. Vím, že tam toho je jako fakt hodně, hlavně těch karet. Tak to můžeme rozdělat. Český text to teda dodává Alby a je to od velice šikovných tvůrců z Polska, Awakened Realms, který už znáte například o takový, no, nemoc známý hry Nemesis, že jo? Což je samozřejmě ironie, protože je to jedna z nejlepších Emily Trashových her vůbec. S vetřelcema. Ne, moc pěkný. No a tohle by mělo být dost. Měl by tam nějaký plastové figurky, ale nehodně, jenom pár. Je to spíš hlavně o těch kartách, to rozděláme. Vysoký. Takže, když to otevřeme, tak tady máme nějaký asi návod. Není to úplně klasicky, jak jsme zvyklí. Nějaký začín zde. To je zajímavý. To si přečtu. To je asi nějaký tutoriál, abych nemusel číst všechny pravidla. Akorát tím to, co nám dělal pravidla hry. Jasně. Jsou velký. Barevný, pěknýma obrázkama. Vypadá to jak pravidla nějakého dračího pěta nebo čeho takového. Pak je tady deník výpravy, to je takhle zabalený. Zajímavý. Vůbec nevím, co s tím mám dělat. To se asi všechno rozumím v těch pravidlech. Pak je tady nějaký legacy systém, nějaká obálka nebo co. Nějaký takovýhle deník, nebo co to je. No a pak už tady máme další věci. Tak tady to je podobný jako tady ještě na hořnice. To jsou hráčské desky. Jo, jsou tady nějaký postavy, za který hrajeme. Jako jsou tady nějaký hrdinové, za který ale nehrajeme, my hrajeme za nějaký takový pobudy, nebo co. No, to máme tohle. Zkusím vyndat. Právě nám nejdřív tohle. A pak až tohle. Tak. Je to vyndat skoro stejně blbě, jako to šlo vyndat z Nemesisu. Tak, dáme stranou. A co tady máme? Tady spousta karet. Já se nebudu rozdělávat, protože podle mě to jsou karty právě toho území. A volám se. A možná bychom si to mohli jako spojovat, a to nechceme. Jsou tady takzvaný, já nevím, jak se tomu říká, monumenty. Což vypadá teda fakt pěkně. Možná bych je mohl i namalovat. Zadáte nějaký detail. Myslím si, že jsou docela detailní.
jsou tady postavy, figurky postav, který taky nevypadají vůbec špatně. Tady to je vůbec nevím, co má být, ale to se určitě dozvím časem. Co tady máme dál, jsou tyhle ty mince. Ty ukazují, jak dlouho ještě jakoby nám platí. To funguje tak, že je to, ta mapa se skládá z karet. Tam půjdete, objevíte to, můžete vždycky do nějakého závislosti od těch míst, ve kterých právě jsou ty mince. Když se otáče, ukazám, kolik ještě máte času, než to zmizí. Co tady máme dál? Tohle, to vůbec nevím, co to je. To je nějaký. Vůbec netuším, co to je. Musím všechno zjistit. Jsou tady ještě malé kartičky. Tady máme nějaký žetony. Jo, to jsou ukazatele života a výdrže, nebo čo takovýho. Pak jsou tady nějaký další žetony. No, vypadá to docela hodně. Tady máme, jsou kostky asi many a života. Vypadá to dobře. No, a nakonec přece jen tady ta jedna kostka je. Vidíte to? Ale pěkná, šestistěnka. No, tak já až to nějak zahraju, tak to podělám samozřejmě zase recenzi na Gamepress.cz a to je teda pro dnešek všechno. Nevím, co bych tomu měl říct, bohužel nemůžu ty karty moc vzdělávat, abych vám to neprozradil, abych to sám sebe neprozradil, abych si tu hru užil. Takže to bude spíš víc detailů v těch recenzi. Tak se mějte pěkně a zatím čau.